jiný. Já jsem na prochlimáka, tak mám na úteku. Tady můžeme vždycky chovat. Tady bude náš domeček. Tady bude jako ohýnek. Dělte klačíky, bude tady ohýnek. Co je tady? Jdu se ještě podívat, co je všude tady, jak se to tady hezky začalo zelenat na dně. Mhm. Hele! Co pak? Je pod. Můžeme se pojídat. Tady je kolotoč? Ano. No, super kolotoč. Ještě jsem ho nepostavil. On už byl postavený, že jo, na zahradě, ale teď ho potřebujeme postavit tady, víš? Hele! Ale psi čekají a ty jsi na kopci. Tady to flifím. To je tak hluboký hlas. Úplně opravdnou ucha. Uši, jo. Jo. Říká se ucha. Ucha jsou od hrnce, uši jsou od člověka. Já potom zkuste taky to poklotit jako já. Jo? Tam je někdo je. Kopečky. Kopečky. To tam ne. Můžeš nechytit. Máš babu. Nechytit. Říká babu, ty jsi zvoní. Říká baba. Nechytí. Já jdu doleva. Já jdu tady do rekina. Tady budeme zeptecí. A tady je, a tady to co? Asi bude to sedátko. A takové ohravané sedátko.